Městská správa veřejné bezpečnosti v Praze sděluje, že dnes kolem 15. hodiny se na Václavském náměstí těžce popálil 21-letý J.P., student Filozofické fakulty. Polil se dosud neznámou hořlavinou, zapálil na sobě oděv a přivodil si těžké popáleniny. Rychlým zákrokem dispečera dopravního podniku byl oheň na studentu uhašen a záchranná služba ho odvezla do nemocnice k ošetření. Motiv činu se vyšetřuje. K tragickému činu studenta Jana Palacha zaujal stanovisko také Městský výbor Komunistické strany Československa v Praze. Praví se v něm, že jeho zoufalý čin nemůže nechat lhostejným nikoho a že nelze pochybovat o čistotě a opravdovosti úmyslů tohoto chlapce. Současně se však nelze ztotožnit s cestou, kterou Jan Palach zvolil. Za socialistickou přítomnost a budoucnost je nutno žít a ne umírat, zdůrazňuje stanovisko Městského výboru Komunistické strany Československa v Praze. Cena za... je tak, abyste viděla červený kolečko. Vidíte ho? Moment. Vidět kolečko, aha, tak je vidět jo, kolečko. Já už jsem tak puntík. No. A jo, tak takhle se to posunu. Takhle se to tak... A toto nahrává. To všechno se to dolů a mluvíme, tím jak mluvíme se všechno. Dobře, nahrává. Tak teď se všechno nahrává. Tak. Vidět, tak je všechno v pořádku. Hanzeku, tak jo. Kde jsi to udělal? Ve čtvrtek? Proč jsi to udělal? Chtěl jsem vyjádřit nesoulost, co se děje a vzbudit lidi. Vzbudit lidi jsi chtěl a vyjádřit nesouhlas s tím, co se děje? Jo. A s čím konkrétně? Zapálit se. Vy jste se tak dohodli s někým? Jo. S kým, Honzi? No tak to už je moje. Já vím, že jo. A je vás víc? Je. No a jak to bylo? Jak to je? Co? Mně si říká před chvílí, že vás bude víc. To si myslím jenom. Prosím? Je možný, že nás bude víc, ale... A všichni to udělají tak jako ty? Co já nevím. A nevíš, kolik vás bude? Nevím. A myslíš si, že to pomůže? Nevím. A co říkáš tomu? Nebolí to strašně? Není to strašný? Neměli by toho ty druhý nechat? Myslíš, že v tom mají pokračovat? No, to sice bolí. Co? Že to bolí, ale... No. Myslíš, že mají ty druhý taky takhle trpět? Co? No, konec konců Hus taky umřel na hranici. Prosím? Hus taky umřel na hranici. A vy jste rozhodnutí všichni taky takhle? Co mi záleží na situaci? Na čem to záleží? Teď to záleží na situaci. Dobře, a kdy toho, záleží. Kdy přestanete, nebo za jakých podmínek přestanete? Když bude zrušena cenzura. A co ještě? Zákaz rozšiřování zpráv. To chcete. Když to bude, tak přestanou to dělat taky. Ano. Heleď se, a kdy myslíš, že to udělá další? To ne. To nevíš, Honzo, nebo nesmíš to říct. Co myslíš, Honziku, a nemělo by se to těm druhým aspoň trochu překazit, co říkáš? Proč? Myslíš, že bys je měl nechat, aby takhle zkoušeli? Když tak poslední den. Řekneš, až to neříkám, že podali to možnost. Proto jak zaujímou vedoucí představitelé státu a strany stanovisko. Já jsem ti teď nerozuměla, mohl bys to říct ještě jedno? To záleží na tom, jaké stanovisko zaujme
stran šedrá, strana vláda. Dobře, ale sám to teďko vidíš, jaký to je. Víš, ono je to strašný, když si člověk představí, že další a hodně vás bude takovejhle. Jsem ti říkala, třeba to už nikdo jiný nepřežije. Všichni umřou. Myslíš, že to opravdu stojí za těch životů, tolik životů? Každý se o to zajímá. Tohle to, co jsi udělal, ty to už úplně stačí, aby o tom věděl celý svět. No, nebuď mi neskromný. Co ti myslíš? Je, špatně jsem to řekl, už mi to myslí. No, prostě nesmím si o sobě moc myslet. Jen to hrozně to bolí. Dost? Dost, no. Co říkáš? Který právě může. Člověk musí bojovat proti tomu zlu, na který právě stačí. Tento zřejmě ještě tak nejde. Odkud se říká, že jsi Joniku? Jsi historický? Odkud? Historii studuješ, viď? Ano. Jak jsi mi to ráno říká? Proč je to bylo nutné udělat? Ne. Jsi mi ráno něco vykládal, vzpomínáš si na to? Ale co? Mě to se mi říká. Musím to dělat pohovor, ještě dotečné. Dodatečný pohovor, já nevím, já jenom jestli si na to vzpomínáš, co jsi mi o tom říkal. To je možné, protože já jsem měl už dva ročníky ekonomii, uzavřel jsem si to a udělal jsem to. No. Přímo ti pohovory, to už v létě, no tak mě přijali. Ano. Tam se pali děti. Co říkáš? Nemyslíš, že by tohle to už stačilo, co se ti stalo? Jak se trápíš ty, to, co ty teď prožíváš? Všichni to už vědí, třeba to... No, pokračuj. Co říkáš? Pokračuj. Tady na tomto místě se to stalo. Byl čtvrtek odpoledne, 16. ledna 1969. 14.45. Pod rampu Národního muzea v Praze na Václavském náměstí přišel mladý člověk. Svlékl si kabát, pak si polil šaty a hlavu hořlavinou a sám se zapálil. Tak vzplanula v srdci Evropy živá pochodeň. Její jméno bylo Jan Palach. V tu dobu měl službu na křižovatce dozorce dopravního podniku pan Jaroslav Špírek. Pane Špírku, vy jistě nikdy nezapomenete na ten okamžik. Jak se to stalo? No jistě, už je mi 59 let a ještě jsem takovýhle případ nezažil a neviděl, aby viděl hořícího člověka. No zkrátka ten zážitek jsem spatřil, když jsem stál tam, jak je dům potravin, tam, máme tam takovou naši budku, tam jsem si něco odkládal, ale v tom, za těma autama, vyběhl mladý člověk v jednom plamení a běžel kolem mě po tom chodníku směrem jako na Vinohradskou třídu. A mám zdání, jako když volal, hoďte na mě kabát. Tak jsem rychle sundal kabát, běžím za ním ještě na, a snažil jsem se k němu přiblížit. Chvíleme se mi to podařilo, ale plamen se nemohl pořád uhasit. Až běželi jsme z chodníku, potom překročil na přechod, směrem jako k muzeum je přechod. Udělal, a ještě před kolem se odbočil jako doprava, jako k
fontáně a tam klesl k zemi. Zůstal jako ležet, plameny stále šlehaly, ale přesto jsem se na ně jako vrhnul tím košichem a ty plameny jsme skryli. Teď ještě pak přišli ostatní lidé, kteří mě pomohli toho člověka, ty plameny na tom člověku, ty plameny uhasit. No. A slyšel jste, že by mluvil něco? To jsem se nedozvěděl, pak jsem i hned běžel pro tu záchranu, objednat nějakou záchranu stanici. Než jsem ji ovšem sehnal, tak mezi tím už tady nějaká taky přijela, která snad jela poblíž a lidi snad byla upozorněna, tak se jsem k tomu místu vrátila. Tak ho naložili jsme na ty nosítka a já jsem jel jako s ním, tak jsem vedle toho postiženého seděl. A bylo mi to pořád. Viděl jsem, že jako ještě při vědomí, tak jsem se ho zeptal, prosím vás, to jsem se ho zeptal v té stanice, jak se vám to stalo? A on mi řekl, já jsem si to udělal sám, to mi řekl. Tak já viděl, že to mluví tak jako těžce, jako už jsem viděl, že už je takový šokovaný, tak jsem říkal, tak jsem ukázal posunkama a řekl jsem, mlčte, to nebudem o tom mluvit, víte? Uh-huh. A to, když jsme od té nemocnice tam, mě ta sestra, ten kabát z něj sundala, ono to bylo jenom na těch šatech, na těch cárech, těch kalhot a tý košile, s tím, no. Kalhoty měl celý spálený a tu košili měl taky taska zničenou. Zdravotní stav studenta Jana Palacha zůstává i nadále velice vážný. Podle informací doktora Radko Vrabce z oddělení pro léčbu popálenin na klinice plastické chirurgie v Praze jsou jeho zranění v zásadě těžko slučitelná se životem. Pacient strávil nepříliš klidnou noc. Ráno byl poněkud živější a velmi se zajímal o ohlas, který jeho čin vyvolal ve veřejnosti. Odpoledne spal. Teplota činila 38 stupňů. Dobrý večer. Vysíláme rozhlasové noviny. Přehled hlavních zpráv. Student Jan Palach zemřel. Dnes odpoledne v 15 hodin 30 minut student Jan Palach zemřel. Během dne se po kritické noci u něho vystřídala celá řada konciliářů. Všichni se shodli v tom, že byly vyčerpány všechny možné terapeutické zásahy. Přes veškerou poskytnutou péči a obětavé úsilí lékařů i ostatního ošetřujícího personálu, pacientův organismus nevydržel zatížení, jaké představovalo těžké popálení plamenem hlubokého třetího stupně, postihující více než 85% celkového povrchu těla. Student Jan Palach skonal klidně. V tyto dny došlo k tragické události. V neděli zemřel mladý člověk Jan Palach. Člověk čistého charakteru i čistých záměrů. Jako voják dovedu ocenit sebezapření i osobní statečnost Jana Palacha. Jako prezident i občan naší republiky však nemohu skrýt, že nesouhlasím s tím, aby se tímto způsobem vyjadřovaly politické postoje. Právě jsem dostal otřesnou zprávu, že v Plzni podobným způsobem stáhl ruku na svůj život další mladý člověk. Za vaše rodiče, za všechen lid naší země, za sebe i ve jménu lidskosti, ke které jsme se společně zavázali, vás žádám, zastavte tyto strašlivé činy. Já už jsem často hleděl smrti do tváře. Za největší povinnost občana však považuji dát své vlasti každou hodinu, každý den svého života, všechny své síly. Mějte to, prosím, na paměti zejména vy, mladí,
Když vás volám k tomu, abyste promýšleli vlastní činy i jejich možné důsledky. Abyste si byli vědomi vysoké odpovědnosti, která na vás, na nás všech spočívá. Vím, že jsou různé názory na to, jak dosáhnout našich poctivých socialistických cílů. Vy, mladí lidé, máte rádi přímočarost, bez oklik a kompromisů. Plně chápu vás i ostatní naši veřejnost, která by si přála, aby náš postup při řešení palčivých problémů současnosti byl co nejrychlejší a nejúčinnější. Přáli bychom si to pochopitelně i my. Musíme však postupovat tak, aby se nám dílo podařilo. Vám, chlapci, kteří se sem odhodlali zemřít. Nechceme žít v nesvobodě. A proto v nesvobodě žít nebudeme. To je vůle nás všech, všech lidí, kteří zápasí o svobodu národní a o svobodu vlastní. Nikdo nesmí zůstat sám. Ani vy, studenti, kteří jste se rozhodli k nejzoufalejšímu činu, nesmíte mít pocit, že není jiná cesta, než kterou jste si sami zvolili. Prosím vás, nemyslete si ve svém zoufalství, že naše věci se dají vyřešit jenom hned a že se řeší jenom tady. Máte právo udělat se sebou sami, co chcete. Nechcete-li však, abychom se zabili všichni, nezabíjejte se. Láďa, Pavel, Štěpán, Pepík, Libor a také Honza. Jan Palach, s kterým se těchto pět stýkalo v posluchárnách v Menze ve studentské koleji na Jarově. Na tomhle kavalci Honza spával. Tady se učil, četl si. Tady jsme spolu hovořívali. Jak ho znají? Jak ho znali jeho kolegové, přátelé, kamarádi? Právě jsem se dost dlouho domníval, že ho znám dost dobře a velmi dobře jsem si myslel. Ale přece jenom teďka, když nad tím tak uvažuju, prostě nevím, ale byl tak složitá povaha, že těžko bych mohl říct, že teďka prostě nemůžu říct, že jsem ho znal velmi dobře. Ale dobře jsem ho znal a byl jsem jeden z jeho blízkých přátel. Já jsem Honzu poznal na brigádě před prvním ročníkem, kdy jsme byli v Hraždovicích. Shodou okolností bydlel jsem s ním na pokoji a tak prostě vím, jak se tam asi choval. Už tam tenkrát jsme tak nějak vycítili, dal by si říct, možná, že se to dalo nazvat odstup jakýsi. Takovou tu vyšší rovinu jeho uvažování. Třeba tam večer takhle byly různé diskuze. Tak bylo nás tam 8, 10 lidí, 12, někdy i více a diskutovalo se. No a často se diskutovalo tak jenom o takových běžných věcech. Třeba jak byl dneska fotbal, nebo tak. A když tam přišel Honza, tak vždycky ta diskuze dostala takový nějaký, nevím, jestli by se dalo říct, takový prostě takový jiný a vážnější charakter. Vím, že tam probíhaly třeba diskuze o lidských právech, kterou Honza tak nějak vyprovokoval. Také tam se taky debatovalo z historie, začal Etruskama. A tak nějak, no prostě diskuze opravdu teda, dalo se říct, na vysoké úrovni téměř. Protože my jsme se mu samozřejmě teda přizpůsobili a tak nějak jsme s nimi trošky tak nějak působili do diskuze, že skutečně prostě ovšem u nás tak nějak řídil. No, řídil prostě. Řídil a měl tam hlavní slovo a to bylo jeho kredo. Většinou takhle v takových diskuzích se snažil vždycky mít hlavní slovo. A takovou jeho maličkou chybičkou bylo, že když měl nějaké přesvědčení, když se o něčem přesvědčil, tak potom zatím stál.
Potom jsme se celý rok stýkali jenom jako kolegové ve škole. Když jsem viděl, on bydlel na jiné pokoji než já, bydlel s chlapci ze 4. ročníku a zřejmě to také na ně jako dost působilo, protože oni byli starší a takže právě s nimi mohl vést ty debaty, které jsme my někdy až možná ne nechápali, ale přece jenom to byla určitým způsobem vyšší úroveň. Ve 2. ročníku jsme potom bydleli spolu. Také teda shodou okolností, náhodou jsem ho potkal na chodbě s tím, že nemá kde bydlet. A u nás náhodou bylo volné místo na pokoji, tak jsme zřídili kanceláři a jsme prostě teda bydleli spolu celý rok. Byli jsme tam takhle s Pavlem. No a teďka bys... Bylo to právě v době, kdy se tak nějak dělala zkouška z dělnického hnutí taky a to nás tak nějak taky trochu zblížilo. My jsme poznali, že on je v tom opravdu odborník. Když jsme s ním takhle někdy diskutovali, tak byl opravdu nepřekonatelný. Měl takovou zásobu argumentů a faktů, že úplně nás všechny přebíjel. On byl taková uzavřená povaha. Málo kdy se s něčím svěřil. Například už jen to charakterizuje, že my jsme nevěděli, že má dívku. Skutku prostě on považoval své vnitřní věci se soukromosti za své, do kterých mu nikdo nemá co povídat. Já bych Konzovi mohl říct, že to byl velmi takový upřímný chlapec, že se od něj nedali nikdy čekat ani nějaké nejmenší úskoky. To jeho vystupování bylo takové nenucené, upřímné. A k tomu chtěl dát upřímné a někdy až teda tvrdě upřímné. Prostě nepřijenou pravdu dovedl říct do očí. A to teda tvrdě. A to bylo teda, jo, teda veliká přednost, ovšem pro kterou teda někdy jsme se na něj i zlobili teda. Mm-hmm. Jak se teda člověk může zlobit teda na pravdu, když se teda tvrdou pravdu do očí. Já jsem si povšiml ještě jeho zvlášť uctivého vystupování. Když jsme si prokazovali takové různé služby, tak si velmi potrpěl na poděkování třeba, byl velmi rád, že třeba nám mohl prokázat nějakou službu. No a vždycky to bylo prosím, děkuji. To se u nás tak nějak jako dost tradovalo díky jemu. Je to teda mezi klukama dost neobvyklé, ale zřejmě teda základem teda pro život ve společnosti. Taková určitá, taková lehká vzájemná úcta. Občanky, občané, prosím vás jako úřadující děkan Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, abyste vyslechli a zvážili těchto 5 vět. Zítra pohřbívá Univerzita Karlova studenta Jana Palacha. Učitelé a studenti Filozofické fakulty, na které Jan Palach studoval, i učitelé a studenti ostatních vysokých škol republiky se chtějí svému kolegovi poklonit důstojně a pietně, tak, jak žádá hrdost a mrav země, která má už přes 600 let vysoké učení pražské. Žádám vás proto, abyste podpořili tuto naši snahu, a kdyby snad došlo k činům, které by tento smutečný akt chtěli znehodnotit, prosím vás, abyste jim spolu s námi čelili. Zároveň vás prosím, abyste se po ukončení smutečního obřadu před budovou Filozofické fakulty v pořádku rozešli. Zítřejší den bude podrobně zkoumat domov i svět a později i historie. Vážení pozůstalí, vážení občané, vážení studenti. Je vždy těžko u srdce, odchází-li dobrý člověk a ještě hůře odejde-li navždy bez naděje na návrat k nám zpět. Zvlášť těžko bývá rodičům, přátelům i učitelům,
kteří jej dobře znali. Tentokrát je však hořko všem poctivým lidem, neboť odešel nejen dobrý, skromný člověk, ale také člověk s čistým štítem a s čistým srdcem, který bojoval za to nejcennější, co občan má, za svobodu a za to nejcennější, co je, za pravdu. Obětoval svůj život, to nejdražší, co každý bojovník má, a škoda jen, že nezůstal v řadách živých obhajců vznešených ideálů. Nemůžeme-li jej vnímat bok po boku, zůstává s námi jeho ideje, jeho naděje, které se stotožňují s našimi. Proto s čistým srdcem i my, jímž leží osud a dobro naší zemi na srdci, béřeme pochodeň zapálenou Janem Palachem do rukou a bok po boku chceme chránit život, pravdu a svobodu. Chceme budovatelskou prací být hodní obětí, kterou nezištně přinesl. Chceme budovat takovou společnost, kde nebude třeba tak těžkých obětí, kde bude člověk dýchat volně, svobodně a radovat se ze života. V tom je odkaz oběti Jana Palacha a nech nikdy neupadne v zapomenutí, neboť má nadčasovou a všelidskou platnost. Jene Palachu, loučím se jménem Ministerstva školství i jménem Ministerstva mládeže a tělovýchovy a lidský i národní odkaz, který si nám zanechal, nikdy nezradíme. Vždyť spravedlnost tohoto světa má-li být nastolena, nám velí žít a bojovat s čistým štítem, až dosáhneme vítězství, pravdy a svobody. No a teď k tomu Palachovi soubor. Tak tady těch otázek je velmi mnoho. Soubruzi, já zcela otevřeně řeknu, že ten případ Palacha, jakkoliv tragický, ten případ Palacha souvisí s určitou činností, která u nás je vyvíjena, protože není náhodou, že k takovým případům nebo podobným případům dochází zpravidla tehdy, kdy zasedá ústřední výbor strany a když se rozhodne na nějakých pozitivních řešeních směrem k normalizaci a směrem k uklidnění. To není náhoda. To už bylo po listopadovém plénu, to bylo po prosincovém plénu ústředního výboru, kdy byla jednostranně obrácena pozornost veřejnosti jiným směrem, a to bylo tentokrát. Já osobně jsem přesvědčen, že není náhoda, že den před konáním ústředního výboru se konala ta schůze studentů v parku Julia Fučíka, kde mluvil ten Pachman mimo jiné. Klid. Prosím? Klid, prosím. 15. soudruzi ta schůze byla. A 16. právě když jsme seděli ve španělském sále, na zasedání ústředního výboru ohlásil soudruh Erban, který předsedal, že se stala ten celý případ s Pachmanem. A všechno, co potom následovalo, zejména ohlas, který měl zahraniční tisk, nám nepřátelský tisk, ukazuje o tom, že to nebyl žádný solový čin, že tady to bylo záměrně organizováno. Organizováno. Klid. Hned budu mluvit, soudruzi, budu. Záměrně organizováno, aby pozornost naší veřejnosti
byla odvrácena od řešení pozitivních věcí k tomu, aby u nás v Československu byl ustavičně drženo všecko pod bodem varu, aby byly nervy lidí úplně napjaté, aby prostě nedošlo k nějaké konsolidaci u nás. Soudruzi, k tomu činu Palacha, jestli byl hrdinský nebo nebyl hrdinský. No souzi, pojď se tekutinou spálit, tak k tomu je potřeba samozřejmě velké odhodlání. To je nesporné. Mně osobně, soudružky a souzi, věřte, že mě tohoto lidského života mladého člověka líto. Já nechci, aby se na našich ulicích dále zapalovali mladí lidé. Já nechci, aby páchali sebevraždy mladé dívky jako ta Blanka Nacházelová, která po sobě nechala ten známý dopis, ve kterém říká, prosím nechte vykládat, co ve kterém říká, že nemá odvahu udělat to, co Palach, aby zemřela s žíravenou v obličeji, že nechce zemřít, ale že je k tomu donucena, kdy ten dopis je známý a je ověřen ministerstvem vnitra na základě odborné expertizy grafologů, zjištěn, že to je bezesporu její dopis. Tak soudruzi, já jsem si dovolil právě na některé ty okolnosti kolem smrti Palacha o některých těch okolnostích zapochybovat. Já mám na to svůj názor. Mám právo na ten názor. Já jsem přesvědčen, že ano. Že názor na to může mít každý občan republiky. Proč bych já neměl právo svůj názor na to mít a tento názor vyslovit? Konec konců, soudruzi a soudružky, já jsem tady k tomu měl nějaké doklady, prosím. Já mám v ruce prozatímní hlášení Městské správy veřejné bezpečnosti z 19. ledna. Kde se říká toto? Za studentské stávky k 17. listopadu 68 se utvořila pětičlenná skupina studentů pražských vysokoškoláků, nazvaná Pětice smrti. Jejím účelem bylo připravit mimořádnou událost, případně i sebevraždu, která by hnula svědomím národa v uvozovkách. Klid, prosím. Já čtu, jak to tady je. Pojď se podívat, že tam jsou uvozovky. Klid, prosím. Dne 14. ledna se skupina rozhodla provést předvečer zasedání pléna ústředního výboru demonstraci živou pochodní, zase s uvozovkama, a to na nejfrekventovanějším místě Prahy před Národním muzeem. O tom, kdo se stane živou pochodní, se rozhodovalo losem. Los padl na posluchače filozofie Jana Palacha. Palach odmítl akci provést. Ač až po dlouhém naléhání ostatních členů skupiny Pětice smrti se podvolil, ovšem za předpokladu, že bude dodržen daný slib, totiž že hořlavina, kterou se polije, bude z chemické látky, způsobující takzvaný studený plamen. Klid. To jest plamen s velmi nízkou výhřevností a s minimálním nebezpečím smrtelného popálení. Chemik, který tuto látku připravil, se zaručil, že hořlavina bude tohoto složení. Podle expertízy Kriminálního ústavu hlavní správy veřejné bezpečnosti z 18. ledna 69 byla chemikálie připravena povrchním způsobem. Látky způsobující tzv. Studený plamen bylo přimíceno poměrně malé množství a proto hořlavina způsobila smrtelné popáleniny. S výsledkem členů Pětice smrti a chemika byla seznámena matka tragicky postiženého studenta. Dne 20. ledna 69
požádala městskou prokuraturu o zavedení soudního řízení s těmito studenty a s chemikem pro vinu na smrti jejího syna. Účast na přesvědčování studentů k akci měli Pavel Kohout, Luděk Pachman, Emil Zátopek, Škutina a Holeček, který je za hranicema. Klid, klid. Prosím, klid. Klid. Já nevím, proč jsou klid, dobrý. Prosím. Křičíte na mě. Já čtu dokument, který jsem dostal v parlamentě na stůl, jako několik jiných poslanců. Prosím, prosím vás, slyšíte názor? Já si myslím, že nikdo vás nenutí s názorem souhlasit, ale buďte tak laskaví, svůj nesouhlas vyjadřujte přijatelnějším způsobem. Nezlobte se, prosím vás, nechte pokračovat touhle nového. Soudruží, já budu... Klid! No chcete slyšet, chtěli jste slyšet o Pákovi, já vám říkám, co o tom vím. Co o tom vím? Soudruží, já jsem chtěl na ministerstvo vnitra, mluvím jsem s ministrem vnitra soudrem Gresserem a ptal jsem se ho, proč dosud nebyla vydána úřední zpráva o tom smrti Palacha. Soudruží, oni nic nedementovali. Oni jenom prohlásili, nedementovali. Oni prohlásili pouze, že informace, výroky, které já jsem uvedl, že nemám od nich, ale neřekli ani, že mám pravdu, ani že nemám pravdu, soudruží. Taková je věc. Prosím vás, klid. Soudruží, jaká je pravda, to se dovíme. Protože na celé věci, to je patrně předběžné, patrně nescela dokumentované prohlášení, ale zpráva vydána bude. Prosím. Soudruzi, tohle, ta zpráva vydána bude. Já jsem se sám o to zasazoval, aby vydána byla a aby bylo řečeno, jak to všechno bylo, kdo v tom má účast. Protože soudruzi, to není žádná maličkost. Tady hynou lidi, já jsem přesvědčen osobně, že ten Palach šel v dobré víře, že položil život za nějakou dobrou věc. Soudruzi, kam bychom dospěli, kdyby se nám upalovali lidé na ulicích, jeden vedle druhého, anebo takové branky na Cházelové. Dovedete si myslet, soudruzi, do duševních chcipů těch rodičů, těch matek, soudruzi. Teď přece takhle věci nemůžeme brát. Co tím docílil ten hoch? Co docílil, soudruzi? Nedocílil nic. Jenom souhlasní smrt, soudruzi. Je to třeba... Prosím, prosím vás. Soudruzi, prosím vás. My máme na hrdinství možná různé názory. Pro mě osobně, teď se na mě nezlobte, pro mě je daleko hrdinější ta matka z Havířova, která uhořela, když zachránila život tří svých dětí, soudruzi. To já pokládám za hrdinství. Klid, prosím. Soudruzi, já si myslím, že máme zachovat klid. Já už, ačkoliv klid, se vyzývám klid, k tomu, abych dával jiná a další interview, já ji dělat nebudu, protože jsem ujištěn i z nejvyšších míst, že zpráva, konečná a dokumentovaná zpráva o tom, jak to s Palachem bylo, kdo všechno v tom měl prsty, jaké cíle se s tím sledovali, že taková zpráva vydána bude.